Vstup do světa degenerativního erotického roleplaye, simulátoru úniku daním. Uteč před strachy reality, před ženami a vitamínem D. Nalaď se na Groovyho World of Warcraft recenzi. Oppenheimer? Ne, děkuji. Příliš politické a moc málo válečných zločinů. Lidé mi říkali, že dělám špatně marketing pro své pracné videa, která jsou dělaná pro niche gaming komunitu nerdů, takže tady máte trailer. Dvě série, dvě postavy, paralelní světy MMO dobrodružství. Buďte u jejich konců, které se budou konat již tento měsíc. Tento projekt zabral více času, než měl. Proč tohle dělám? Je to můj pokus kulturně obohatit Česko a Slovensko kreativním obsahem z WoWka, protože kdo jiný to udělá? Nejvíce talentovaný člen WoWko komunity, Teplý Výstřik, je již dlouho v důchodu a nemá žádného nástupce. Přidej se ke strhujícím příběhům, které nemají žádného konkurenta. Krom autora samotného, který konkuruje své zápěstí s nožem, po tom, co zjistil, kolik desítek hodin musí zeditovat. Stále nejsi přesvědčen? Když nedáš na mé slovo, dej na slova páru osvícených filmových kritiků, kteří sdílí své zkušenosti. Zdravím vás, přátelé, tady je Jacob7CZ a chtěl bych vám říct, jak moc mě motivovala série World of Warcraft od Groovyho. Jmenuji se Kamtak a dřív jsem byl nikdo a moje denní rutina se skládala z brečení u masturbace, sledování Groovyho videí a spánku. Jenomže když vydal WoW sérii, můj život se obrátil vzhůru nohama. Pohled na Hordu jako velice lidskou a přátelskou skupinu se opravdu změnil. A myslím si o nich teď jen to nejlepší. A to nejlepší je, že by všichni měli zemřít. Našel jsem si práci, přítelkyni a sex mám dokonce kdykoliv si zamaním. Zkrátka, nebýt WoW sérii od Groovyho, nebyl bych tam, kde jsem teď. Děkuju. Připravme se tedy na závod s časem o získání maximálního levelu. Tato série má všechno. World PvP, erotický roleplay, nerozluční kumpáni, gildy, stream snipeři, spánkový deficit a mnoho dalšího. Život bude zachráněn i ztracen. Přátelství budou zlomená a znovu skuta. Frakce ve věčném cyklu války a míru. Gear bude získán, ale spíše ukraden. Ale hlavně, palec bude směřován nahoru. Exkluzivní Groovy Gaming World of Warcraft recenze dostupná jako DVD v každé místní videopůjčovně.